Nazdar, vítejte u dalšího videa. Teďka v tomhle videu budeme testovat nový gripy. Otestujeme novou kameru, na kterou teď natáčím. A vyrazíme na Ečku. Skydu sám, pak přijede kamarád a uvidíme, jak to bude. Jedeme nahoru. Máme tady takový prudčí kopeček. A na Ečku je to pohoda. A já se ozvu, až budu před Krkavcem, takže zatím. Dobrý. A už budeme nahoře. To je jasný, musíme tady si dáme takhle trefovačku mezi stromy. A tady mě to zaneslo, kurva. To vezmeme takhle. Tak nevím, co říkáte, jestli tam něco bylo slyšet. Jsem na to koukal a ten motor dost křičí. Takže doufám, že tam něco bude slyšet. Já už jsem dojel na Krkavec a je čas dát si B-roll na tuhle luxusní mašinu. Tak ještě než se přesunu k tomu svýmu japování o kole, co tam je, tak si dáme trail na rozdílčku a uvidíme. Tady je to rozsekaný úplně. Tak jsem zastavil v půlce trailu, abychom si o tom něco jako pověděli. Je to Intense Taser MX Pro v karbonové verzi. Je to celý na Oulinsu a provedení je v karbonu. Je to celkem těžký kolo, celkem těžký Ečko, není to žádný superlight, ale na to se ani jako necílí tady. To kolo je prakticky cílený vyloženě jako na sjezdaře, kteří třeba jsou zvyklí jako vyloženě na DHčku a chtěli by i někdy jako vyrazit mimo lanovku, nebo se jim nechce tahat kolo furt do kopce. A ukážeme si, co tam teda je. Tak jako první, tak bych začal, že se tam nachází teda Oulins DHX 38 Mark 1 vidlice, je to dvoubrejle, je nastavená na 170 mm. Ona samostatná ta dvojkorunka od Oulinsu, tak jde nastavit na až 120 mm z 200 a je to takhle různě pomocí toho airshaftu nastavitelný. Konkrétně je to ve stoku a Intense, tak to se řídilo na 170 mm, což je pro tohle kolo, dá se říct, je to dostačující. Šlo by tam teoreticky těch 180, 190, už si myslím, že by byl jako zbytečně moc velký jako hasl s tím. Dá se to zvednout na 180, nevím, jestli Intense potom ruší záruku na rám. To jsem nekoukal, ani jsem nad tím nepřemýšlel zatím. Ono, když do spodní komory se dá dostatek vzduchu, tak si myslím, že těch 180 mm ani nebude potřeba, protože ta vidlice i celkově ta nastavení té geometrie toho rámu je dostatečně progresivní. Co se týče tlumiče, tak to tam je Oulins TTX M22, je to 155 mm zdvih toho rámu, když použijem ten tlumič na tom rámu. A rozměry jsou 185 na 55 a je to trojúhelník tlumič. Co se týče řazení, tak tam máme SLXo, páčka a samotná přehazovačka je SLX, kazeta je Deore. Co se týče řídítek, tak jsou tam ze stoku rental fatbary v 35 mm průměru. Já je mám se říznutý z 800 na 780. Je to hliníková verze. Tak je tam Shimano EP8, není to 801, ale jenom EP8, protože to je 2022 model, myslím, nebo 2021, něco takového. A to ještě 8 tak byla právě nový model. Je to spojen spolu s 504 Wh baterkou, která je vydavatelná z rámu. Ten z tohohle rámu tak dělá jenom dvou velikosti, to znamená SM a LXL. Já mám konkrétně LXL a
Úplně bych zapomněl na brzdy, tak tam mám Magura MT7 Pro spolu s 220 mm kotoučema. Prakticky skoro všechno, kromě gripů, kotoučů a destiček, tak je ve stoku a seříznutý řídítka. Ale jsou tam, nahodil jsem tam 220 mm kotouče a Galfer fialové desky a musím říct, že to brzdí jako super. Ale jak už jste mohli slyšet asi ve videu, tak hrozně to cinká, jako extrémním způsobem, až je to otravný, ale bohužel pořád centrovat Magura brzdy je asi jako osud, pokud jako jste jejich vlastníkem, ale za to brzdíte a královsky jako dobře. Pauza na Krkavce proběhla, čas na další trail. Ty vole. Teďka na korytnačku, ale tam to střihneme na endurko menší, protože na tomhle kole je to jak plout na vodě. Ty vole, tam bylo nějaký bahno. To vůbec nejelo. Jde se surfovat. Pomalu končíme, jedu domů, čus.